Greta zásilka! Čaj ty píčo! O, Čau lidi, já jsem Starplay Jeepers, tady to je můj nejlepší kamarád Patrik. Čus. A dneska jsme si tady připravili ochutnávku, no pak ještě vybereme který. Ještě myslím, že zelený a oranžový, tam bude zase v dalším dílu. Dneska budeme ochutnávat ochutnávky, pokud jste si ještě nevšimli. Nedělám jim reklamu, oni mi totiž nedělají sponsoring, jenom protože každý youtuber má od nich sponsoring, šmejdí. Jako třeba Afi Show nebo má Falenka. Tak jsem se dneska rozhodl to ochutnat. Patriku, který ochutnáme první? 9. Originální. Ok, takže tady ten bude v dalším díle, což bude asi zítra. Přesně tak. Jo. Co? To je tak. Mě smrdí. Panky. No, přesně. Kam to tak skvašený juz. A co to? Co to kurva, ne? S tímhle budem natáčet asi nikdy sem. Ty vole, co to je? Kam? Není to prošlý. No, taky si říkám. Do 7.10. vole, není to prošlý. Ale chutná to tak, co? Čaky, mano, fuck ma. Dáme na tuhle. Tady to má být raspberry drink, jo. No, to stejně bude na tuhle linka. Je to co bude. Lol, máme to docela pěkný plachtičko. Děkuji, no. No, ale to postará hnusně jak župa. Přesně tak. Takže asi nedoporučujeme. Jo. Přesně tak. Kolik z 10 bys dal? Já bych dal tak minus 10. Ne, kolik procent, jako kolik z 10 bys tak odhodnotil? No, za tu flašku bych dal tak jeden bod, takže 1 z 10. Tak já ohodnocujeme pití. Pití? To je 0 z 10, no. Já tak 2, 3 z 10. A s tím tím budu s tím hnusem budu natáčet nikdy sem, protože něco u nic odpornějšího jsem se ještě nikdy nepil. Chutná to jak skvašený jabkový džus. No takže já si s vámi pro tohleto video loučím. Tady. Hej, poslíčku! Pojď sem. Tady ještě Milan. Kámo, to chutná jak skvašenej džus. Tady Milan. A se rozlužne, ty šášo. Džus! Kámo, to ještě podobný. Já si ještě něco přidáme. No. Já se s vámi loučím pro tohleto video. Čau. A u dalšího videa zase čau.